Ahojte všetci, vitajte v ďalšej časti nášho popularizačného podcastu Pár praslenov. Naším dnešným hosťom je pán doktor Aleš Navrátil z Múzea mesta Brna. Pokiaľ ste sledovali v poslednej dobe internet, zaujímali ste sa o archeológiu, možno vám toto meno niečo napovie. Budeme sa rozprávať o veľmi zaujímavom náleze, ktorý sa podaril práve na Morave. Ja týmto pána doktora medzi nami veľmi pekne vítam. Vítajte. Děkuji za pozvání, také zdravím. Okrem pána doktora je tu môj kolega z podcastu až z ďalekej a malebnej Prievidze Miro Hronec. Ahoj Mirec. Zdravím, dobrý večer. A celým týmto vás budem sprevádzať ja, čiže Dušan až z ďalekej a malebnej Prahy. Poďme rovno na prvú otázku. To, čo rezonovalo v nedávnej dobe internetom, alebo ešte rezonuje na internete, v tejto dobe, keď nahrávame, je jeden fantastický nález, kde je jedným z predmetov práve bronzový pancier, respektíve jeho fragment. Ja by som sa chcel spýtať, alebo chcel by som vás, pán doktor, poprosiť, aby ste priblížili, čo sa vlastne našlo. Našel se bronzový depot, po kouskách podařilo se ho najít tak, jak už v dnešní době bývá v podstatě běžné pomocí detektoru kovu. Podařilo se najít jako archeologové, kteří se zabýváme dobou bronzou, tak to známe poměrně běžně, takzvané zlomkové depoty. Takže podařilo se najít depot několika rozlámaných kusů předmětů a z toho takový na první pohled ten nejméně zajímavý kus plechu postupně začal přitahovat naši pozornost více a více a nakonec se teda z něho vyloupl kus bronzového pancíře, což je vzácný nález z České republiky, je to teprve druhý kus. Takže podařilo se to najít díky spolupráci s amatérskými hledači na jedné v médiích zatím nejmenované lokalitě. Mňa tuto zaujalo hneď v tej informácii vlastne tá spolupráca s tými amatérskými hľadačmi. Chcem sa spýtať, akým spôsobom tam bola tá spolupráca? Dostali ste echo od nejakého hľadača, alebo to bolo vyloženie počas nejakého prieskumu, ktorý organizovala vaša inštitúcia? Tady v tomhle případě se jednalo už o jakoby součást jakési dlouhodobé spolupráce a dlouhodobého průzkumu právě téhleté lokality. My vlastně tu lokalitu sledujeme už dlouhodobě. Já v té tiskové zprávě pro ty média jsem jakoby nechtěl uvádět ten název, protože dostane se to k velkému množství lidí, ale tady předpokládám, že jsme jakoby v nějakém užším kruhu zájemců o archeologii a že by mě asi překvapilo, kdyby někdo poslouchal tenhle podcast a se zájmem o archeologii a zároveň by ty informace využil, že bych mu tady vlastně vykládal, jak zajímavý pro nás je to nález té lokality a on by potom běžel tu lokalitu vykrást, takže bych to asi, věřím tomu, že takovýhle lidi tady snad nebudou, tak se odvážím to zveřejnit, že se jedná o Tabulovou horu nebo takzvanou Stolovou horu na Mikulovsku, je to součást Pálavy a tahle ta lokalita do značné míry ilustruje tu spolupráci s hledači, protože nejen teda spolupráci, ale i tu negativní stránku rozvoje detektoringu, což znamená masové rabování archeologických lokalit. A vlastně Pálava, která byla osídlena už od nejstaršího pravěku, ale zdá se, že právě největší roli hrály ta hradiska, která jsou na těch kopcích právě v době bronzové, tak má jakoby pověst jedné z nejrabovanějších lokalit vůbec jakoby na Moravě. A zkazky, co všechno se tam našlo, se prostě mezi těmi detektoráři šířily, jo, prostě zlato, hromady depotů a tak dále a ty samozřejmě prosákly někdy ještě v 0. letech k nám, archeologům a mě to jako nějakým způsobem zaujalo, tak jsem se tam šel podívat a když jsem viděl tu spoušť, tak mi to jakoby nedalo a začal jsem se o tu spoušti, mám na mysli prostě díra na díře. Podařilo se mi tam hnedka při tom první návštěvě najít velkou díru s výhozem, na které byly ještě jako nějaké další bronzové předměty, které nepřipadly těm rabovačům jakoby zajímavé a nakonec se z nich vyklubal se předmět, který nám jasně dokazuje prostě dálkové kontakty ze severu, někde z Pobaltí, takže my jsme tam začali provádět následně průzkumy, nejdříve v takových nižších počtech, chodili nás tam jako jednotlivci, třeba 2, 3 hledači spolupracující. Postupně se to rozvíjelo, začalo to teda někdy kolem roku 2008 a do současnosti už proběhly jako desítky akcí a kde vlastně vždycky, teda jako já jako archeolog a skupina spolupracujících hledačů, amatérů, kteří prostě
se rozhodli jít tou jakoby správnou cestou detektoringu a máme v současné době jako úžasné výsledky. Těch nálezů už jsou přes 1000. Samozřejmě ty, o kterých jsme slýchávali, ty pohádkové zkazky o tom zlatě a tak dále, tak na to jsme to štěstí neměli, to už opravdu jako bylo poznat, že ta lokalita je dlouhodobě jako rabovaná, ale i z toho paběrkování v uvozovkách, které tam vlastně jakoby provádíme, tak už máme opravdu přes 1000 nálezů, které nám jakoby prostorově mapují různou distribuci, ať už jakoby surovin, nejrůznějších typů těch nálezů, hlavně chronologicky nám to pěkně jakoby podchycují tady tyhle ty lokality a část toho už byla publikována, myslím, loni Prehistorische Zeitschrift, takže část těch výsledků už je jakoby publikovaná, ale máme od té doby další a další, včetně teda tady tohohle úžasného nálezu, toho pancíře. Abych ještě jenom ten detail, jak to vlastně proběhlo, tím, že my to sledujeme dlouhodobě, tu lokalitu, tak jsme měli informaci, že teda na lokalitě proběhla orba, a byl tam vyslán tady na základě té informace jeden spolupracující hledač, který tam zachytil ten signál a vybral vlastně tady ten kus konkrétně přímo tady toho pancíře, toho plechu. Okamžitě mě kontaktoval, poslal mi fotky a informoval mě, že vlastně pod tím si ještě další signál a tak jsme se domluvili, že to už teda necháme být. Já jsem měl čas až za 2 dny později, když jsme teda na místo dojeli a provedli jsme jakoby výzkum, sondáž, preparaci a teda vyloupil se z toho ten zlomkový depůtek tady s těmi jedinečnými nálezy. Takže tady ta spolupráce jakoby naprosto perfektně funguje. Moc těm, kteří nám pomáhají svou organizací z té hledačské veřejnosti, jako tímhle díky. My samozrejme tiež posielame veľké poďakovanie chalanom, čo spolupracujú, to s pánom doktorom a s akýmkoľvek archeologom, lebo robia veľmi, veľmi významnú službu verejnosti. Moja ďalšia otázka bude, keď toto išlo do médií, tak všade rezonovalo s tým pancier z Trojskej vojny, Trojská vojna. Ja viem, že Trojská vojna je populárna, dá sa na základe toho pekne odraziť, lebo všetci poznajú Nestorov Pilos, všetci poznajú Mykeny, všetci poznajú Troju. Moja ďalšia otázka bude, kto teda v tej dobe, keď to bolo uložené do zemi, lebo sa jedná o depot, fungoval v tomto priestore tejto Južnej Moravy? Asi bych nejdřív zmínil, že vlastně ta Trojská válka, zmiňovaná v té zprávě, je tak samozřejmě trošku jako clickbait, čímž časově to s tím obdobím souvisí, ale jako nepřímo samozřejmě. Jo. Nemůžeme to nějak spojovat k tomu přímo s nějakými události týkající se té Trojské války, k tomu se asi ještě dostaneme. Ten pancíř je z největší pravděpodobností datovaný někdy do 12., 13., spíš 12. století před naším letopočtem, což je období, kdy tady vlastně v celé střední Evropě, ale i v okolí se rozvíjí kultury takzvaných popelnicových polí, nazvaných podle pohřebního ritu, který je pro to období typický. A pro tohleto období je právě typické vznik a budování hradišť, což je vlastně případ i té Tabulové hory, nějak opevněných sídlišť výšinných, o kterých se domníváme, že podobně jako ta Troja byla nějaká mocenská centra. Předpokládáme, že ta společnost byla už jakoby hierarchizovaná, že to byly nějaké elity. Samozřejmě našli byste i v odborné literatuře články, nebo badatele, které s tímhletím úplně nesouhlasí, takže je to v součástí stále diskuze, ale myslím si, že ten hlavní diskurs je jako jednoznačně podporuje teda tu domněnku, že ta společnost byla stratifikovaná, protože známe bohaté hroby, víme, že řadu takových předmětů, jako konkrétně byl ten pancíř, si nemohl asi dovolit jen tak úplně někdo, protože to bylo velice náročné něco takového vyrobit. Takže předpokládáme, že konkrétně na té Tabulové hoře tady v tomhletom období vznikalo nějaké mocenské centrum, jehož jakýsi vrchol na základě těch sběrů, které tam dlouhodobě provádíme, můžeme datovat někdy na přelom do kolem roku 1000 před naším letopočtem. Takže ten pancíř a ten depot teda pochází z toho období počátku teprve toho osidlování tady téhleté polohy. Jinak z těch průzkumů víme, že vlastně tam ta Tabulová hora, konkrétně to hradiště, bylo centrem velice široké aglomerace, že okolo byla spousta menších sídlišť, které byly nějaké satelitní sídliště navázané pravděpodobně i ekonomicky na to hlavní centrum.
Dokonce víme z prostorové distribuce šipek, které se tam také jako nacházejí v poměrně hojném počtu, že pravděpodobně tam došlo i k nějakému jako válečnému konfliktu, protože ty šipky jsou rozmístěny jako podél těch hlavních valů, takže to naznačuje, že tam došlo k nějakému dobývání. Dokonce ta lokalita byla zkoumaná už v roce 1951, když jsem byl tu Jiřím Říhovským, který tam provedl vlastně jednu sezónu, potom v roce 1958 druhou sezónu výzkumu, ale to byly v podstatě jenom jakoby sondy, což právě bylo typické před nástupem detektorů, že tyhle ty výzkumy na těch hradištích nenašli nic, co by se příliš lišilo od běžných sídlišť. V podstatě jenom střepy, kosti, nic, co by naznačovalo, že by to měly být skutečně sídla nebo centra nějakých těch elit. Tomu začíná docházet až s nástupem té, jak my tomu říkáme, éra detektorů kovů, vlastně potom v roce 2000, kdy najednou z těch lokalic začínají skákat ty depoty, začínají tam skákat ty zlaté předměty, pancíře a tak dále. Takže to jsem trošku odbočil. Chtěl jsem ještě říct, že v tom roce 1951 tam Jiří Říhovský objevil v Příkopě několik koster, nějakých pozůstatků artikulovaných, což taky snad může souviset s tím nějakým bojovým konfliktem teoreticky. Takže měli jsme tu nějaké centrum mocenské, kde nějaké to válečnictví hrálo určitě jakoby zásadní roli, nebo důležitou. Hektor, Miro, chcem povedať ty nejaká otázka? Viac menej, len som sa chcel spýtať, ešte tam pri tom úvode o tých detektoristov, či sa nejako celkovo za tých 25 rokov zlepšila situácia s detektoristami, alebo je to stále rovnako také, že až nepriateľsky by som povedala, teda viac menej s archeológmi spolupracujú minimálne, alebo sa to darí zlepšiť, darí sa ich poučiť a tak ďalej. Jednoznačně přibývá těch, kteří jsou ochotní spolupráce a taková ta osvícená část, která chápe, že ty předměty v té zemi nejsou jako majetkem, já nevím, často se to říká, že státu nic nedám, vezmu si to, stát mě okrádá, jo, ale to není státu, jako de jure ano, ale je to naše společné kulturní dědictví, je to nás všech, máme všichni zájem na tom, aby jsme se tak jako z tohohle nálezu pancíře dozvěděli něco nového, zajímavého. Takže těch lidí, kteří tohleto začínají chápat nebo chápou a jsou ochotní spolupracovat, je čím dál víc, ale bohužel je to stále jako menšina a asi výrazná menšina. Jo. Každopádně už v rámci téhleté spolupracující skupiny z toho celku detektorářského zvedá se tam velice kvalita té organizace a ta spolupráce už se jakoby posouvá právě z toho organizačního pohledu a dosahujeme tím jako čím dál lepších a lepších výsledků. Takže jednoznačně ano, dochází tam ke zlepšení a rozšiřuje se ta základna, bohužel je pořád, jakoby, není to většina z těch hledačů. No. Aké bolo zloženie toho depotu, lebo my sme tu spomenuli ten pancier, ale tam bolo viacero predmetov, ak sa nemýlim. Je to tak, ten vlastně kus toho pancíře, který byl přímo jakoby na povrchu a který teda byl odebrán jako úplně první při tom nálezu, tak tam byla zajímavost, že vlastně to je kus přehnutého plechu, zhruba 10x10 cm a v tom přehnutí byly položené další věci, byly to další kusy odlámané z toho pancíře, ještě menší zlomky, které evidentně jako v nějaké situaci se z toho prostě násilím snažili odlámat ještě a jako úspěšně. A nějaké ty všudy přítomné v době bronzové, říkáme tomu surovinové ingoty, což jsou vlastně kusy měděné suroviny, ze které se potom teda následně vyráběly ty předměty, tak ty byly jakoby vloženy v tom zohnutém plechu a pod tím teda pancířem ještě se nacházel hrot kopí, který byl teda s ulomenou tulejí a nad tím bylo zajímavé, že vlastně ten hrot kopí byl vložen v srpu, který byl opět přehnut do takové úplně jakoby U a byl do něj jakoby vsunut, pak tam byl kus zlomené jehlice, jeden nítek a nějaké zase ty zlomky ingotů surovinových. Zajímavé je, že jak už jsem zmínil, tam je teda vidět jakoby nějaké násilné ničení toho pancíře, respektive toho zbytku toho pancíře a stejně tak je vidět na tom srpu, který je normálně celku. Není jakoby poškozený, že by mu něco chybělo, nějaká část, je dokonce velice masivní, ale je, jak jsem řekl, ohnutý o 180 stupňů, v podstatě úplně do U a zjevně jim muselo dát jako obrovskou práci to ohnout. Muselo to být jednoznačně jakoby nahřáté, že takhle by to za studena zohnout nešlo, to by se zlomilo a i tak by to dalo jako obrovské množství práce to zlomit. Takže tady vidíme jako jasné stopy toho cíleného ničení normálně funkčních předmětů, což nás prostě vede k tomu, že šlo prostě o nějaké pozůstatky, nějaké rituální činnosti
vyřazování těch předmětů z nějakého důvodu votivního, nejspíše z běžného denního života. Vy ste spomenul, že ten pancier bol veľmi nákladná záležitosť. Ja keď som hľadal nejaké podklady ešte k dnešnej časti, tak to vyzerá, že z tej doby bronzovej všeobecne, čo sa týka súčasti ochrannej zbroje, či už sú to náholenice, prielby, panciery vo fragmentoch, tak v celej Európe je to okolo 200 kusov. Myslím, že by malo byť len cca informáciu nejak. A to samé o sebe hovorí, že skutočne aj keby, že do toho človek započíta, že ďalších 200 by bolo, dajme tomu, takýchto fragmentov v obehu vo svete vďaka nejakej nelegálnej činnosti, ale aj tak to číslo je stále pomerne malé a hovorí to preto, že tie súčasti ochrannej zbroje z takto spravenej boli pomerne nákladnou záležitosťou. Je tomu tak, že sa jednalo skutočne o veľkú investíciu pre toho daného človeka, čo chcel mať takýto pancier? My se samozřejmě můžeme jenom domnívat, ale všechny indicie naznačují, že jednoznačně to tak bylo. Jo? Co se týče těch počtů, tak máme ty bronzové štíty, těch je 100 přibližně. Nejvíc asi částí je těch helem, těch bude taky něco přes 100, hlavně ve zlomcích, ale těch pancířů těch je úplně jenom pár. Těch celých kusů, které se dochovaly jako víceméně v celku, nebo dokonce oni byli dvojdílné, vlastně přední a zadní část, tak známe z Francie 2 depoty, kde je zhruba plus minus 7 v každém. Jo, to byly jako perfektní nálezy, to si umím představit toho nálezce, když našel 7 pancířů v sobě takhle poskládaných někde. Potom je ještě jeden, ten ze Saint-Germain a to máme v západní Evropu a ve východní Evropě máme v podstatě jenom jakoby jeden, který je v celku zachovaný a ten je vylovený z Dunaje, někde v oblasti Komárna. A jinak jsou to teda jenom zlomky, kterých zase máme prostě třeba nižší desítky kusů. Jak jsem říkal, z Moravy, máme 2 z Moravy, v Čechách není nic. Tam zase naopak máme v Čechách jeden jediný štít a tady na Moravě máme 1 náholenici. Takže jednoznačně to bylo vzácné protože nejen, že jich teda máme málo, ale na první pohled jasné, že jakákoliv ta toreutická činnost už vyžadovala mnohem vyšší, toreutická, to znamená tedy vytepávání z plechu bronzového, vyžadovala mnohem vyšší stupeň těch dovedností, než bylo třeba odlit sekeru nebo takové ty běžnější nástroje, protože, jak nám právě ukazují ty detektorové průzkumy, ty stopy po takovém tom, po vlastně vůbec té slévačské činnosti, která se dříve přisuzovala jenom opravdu těm nějakým specialistům, kovářům, tak ty máme v podstatě úplně na všech těch běžných sídlištích, takže dneska už se dá tvrdit, že výroba těch běžných předmětů, jako byly právě ty sekery, srpy a tak dále, tak se pravděpodobně k ním docházelo i na těch nížinných sídlištích. Ale co se týče těch složitějších věcí, kde třeba bylo potřeba, jako třeba meče s litou rukojetí, kde vlastně bylo potřeba tu rukojeť nalít na ten už odlitý meč, anebo právě ta toreutika, kde vlastně bylo nutné z kusu té suroviny, vlastně z takového nějakého právě toho koláče, teda, který už měl tu příměscínu, vytepat takhle komplikovaný předmět, jako je například ten pancíř, štít nebo nějaká nádoba, jaké vědro a tam muselo dojít bylo potřeba vždycky nahřát ten kus toho bronzu, pak ho vlastně rozklepat a takhle to prostě opakovat, než člověk docílil toho konečného tvaru a to mohlo tady těch cyklů prostě obnášet ty stovky. Takže to opravdu už vyžadovalo s největší pravděpodobností celý tým nějakých spolupracujících řemeslníků, kteří se na tom podíleli a další věc, která mě jako fascinuje, že když se vlastně na ty věci podíváte, tak oni jsou v podstatě téměř dokonalé. Ty štíty, provedená ta výzdoba i jako ty pancíře, je to jako geometricky úplně přesné, perfektní, zůstává nad tím rozum stát člověku, jak byli zruční s tím málem, co vlastně měli, co se týká těch nástrojů. Takže jednoznačně šlo o nějakou elitní záležitost. Mně to přijde, že fakt, že ako ten daný náčelník musel v tej chvíli nejakým spôsobom reprezentovať. Keď som hľadal nejaké podklady k tomu, tak som si z nejakého dôvodu spomenul na Tacita, čo je 1200 rokov niekde inde.
ale on tam má jednu peknú vetu tých Germánov, že náčelník bojuje za kmeň a bojovníci bojujú za náčelníka, pretože v takejto zbroji tak on musel fakt kričať do ďaleka, ten daný jedinec, že jednak mohol pôsobiť aj ako štandarda, ale zároveň zase to bol vítaný cieľ, lebo si neviem predstaviť. Všetci sme čítali, alebo väčšina z nás čítala Iliadu, áno, je to veľmi idealizované, ale zase ako u toho protivníka veľa ľudí muselo mať práve jeho na očiach a hej, to je dobrý cieľ. To bude dobrá korist. No, nebo podle té Iliady naopak před ním padali hrůzou a prchali jako pryč, že? Tak to je... To záleží, jak bol náčelník veľký. Mňa taká veľmi všeobecná otázka, čo všetko sa dá z tohto depotu zistiť? Povedzme o kultúre, ktorá to vyrobila, chemickou analýzou, že či je to z nejakých lokálnych surovín alebo nejaký import a tak ďalej a tak ďalej. Čo všetko z toho vieme zistiť? No, co se týče vyloženě nějaké té prvkové složení, to jsme samozřejmě jako dělali, ale tak daleko, aby jsme zjišťovali původ toho materiálu, tam ještě teda nejsme. Jinak já musím zmínit, že většina těch analýz, ať už teda prvkové složení, trasologická, nebo potom teda ty rekonstrukce probíhaly na Ústavu archeologie a muzeologie Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Takže tam je jakoby skvělý tým, hlavně Markéta Havlíková, Vojta Nosek a Martin Košťál, kteří s tím letím jako velice pomohli. Co z toho můžeme zjistit, co se týče nějakého kulturního pozadí, tak už jsem to tady vlastně zmiňoval, je to, že ten důvod toho uložení, jo, že jednoznačně se nejedná o nějaký ukrytý poklad, který měl být později vyzvednut. Jo. My tomu takzvaně říkáme v odborných kruzích irreverzibilní depot, to znamená depot, který už neměl být vyzvednut. Tam o tom právě svědčí ta skutečnost, že ty věci byly prostě cíleně zničené, přestože některé z nich, teda minimálně ten srp, byl úplně funkční. Další věc je trasologická analýza, tam je velice unikátní situace v případě toho kopí, které, jak bylo uložené v tom ohnutém srpu, který vlastně vytvářel jakési pouzdro, tak se na něm nevytvořila patina, která standardně pokrývá bronzové předměty, proto je máme zelené, když jsou uloženy v zemi a ono má vlastně tu původní povrch a to je vlastně jakoby pro tu trasologickou analýzu naprosto ideální stav, kdy se dají mikroskopem zkoumat všechny nejrůznější stopy toho užívání. Takže víme, že prostě bylo to ostří skováváno, bylo broušeno a jsou tam i stopy, které naznačují, že bylo z největší pravděpodobností použito i v boji, že je tam prostě zásek na tom středovém žebru, což je právě na základě experimentálních pokusů typické pro nějaké odrážení prostě těch úderů. Dál to, co nás vlastně navedlo k tomu, že se jedná o pancíř, byla takový ta výzdoba, která je tam jakoby velice delikátně, vlastně jsme si všimli až poté, co to prošlo jako pod mikroskopem a i když ona je teda viditelná i pouhým okem, ale ne na první pohled. A ta právě jakoby pro ty pancíře toho východoevropského typu jakoby typická to drobné vybíjení, ono to potom na těch obrázcích je tam zvýrazněná, byly to takové jakoby rozetky. No a jak jsem teda říkal, vlastně co se týče nějaké té chemické analýzy, tak máme složení prvků a teda víme, že se jedná o cínový bronz. V tom případě toho pancíře je tam až vlastně téměř 11% cínu, což je jakoby úplně na té horní hranici toho obsahu cínu, objemu toho cínu, který se používal u těch bronzových předmětů, kdy už to vlastně začíná být jakoby hodně tvrdé ten materiál. Podobně na tom to kopí. Jo, křehký, přesně tak. Takže kolik zatím k tomu. No a ještě jde o tu dataci, tam je spíš jakoby zajímavý ten kontext, že vlastně, jak jsem říkal, je to někdy, předpokládáme, že je to teda někdy z počátku té mladší doby bronzové, ale vlastně, jak jsem říkal, ten vrchol toho osídlení je tam později, někdy na přelomu, u nás archeologami tomu říkáme teda ten stupeň HB, což je někdy teda kolem 1000 až 900 před naším letopočtem a potom tam máme jakoby další horizont depotů, který je až vlastně právě z toho mladšího období a který už jakoby vypadá trochu jinak. Tak je to jakoby zajímavé, že vidíme i proměnu, kde už ty předměty bývají většinou celé, takže vidíme jakousi proměnu kulturní v tom způsobu ukládání těch depotů, že zpočátku z toho období těch popelnicových polí byly spíše ty depoty zlomkové a později vlastně začínají být jakoby celé nějaké sady a
ukazuje nám to na jakousi proměnu toho ritu, to ukládání těch votivních darů těm božstvům, o kterých předpokládáme, že ty devoty k tomu sloužily. No. Dá sa na základe zloženia tých predmetov určiť pôvod? Či už toho panciera, alebo toho daného oštepu, v prípade na základe nejakej štilistickej analýzy, či sa jedná o niečo, čo bolo vyrobené tuto minimálne v centrálnej Európe, alebo je to niečo skôr ďalej z východu? To by som chcela provést analýzy složení olova, které by mohlo naznačovat, z kterých jakoby revírů, z kterých oblastí ta měď pocházela, ale v podstatě tady v tomhletom období jakoby drtivá většina předmětů pocházela, nebo ta surovina, ze které byly ty předměty vyrobeny, pocházela z Alp. Takže tohle nás teda ještě čeká, zatím teda nevíme. Já možná, co bych ještě jakoby zmínil takovou zajímavost, je to, že ono vlastně ta interpretace toho, že se jedná o pancíř, nebyla jen tak jako hned z začátku, ono to má jakoby svůj vývoj. My jsme si původně totiž mysleli, že jde o štít. Ten předmět, já vím, že on je tam vyfocený v té zprávě, která kolovala, je vyfocený mezi těmi ostatními předměty, ale i na tom kusu je to vidět, že tam jsou vlastně 2 okrouhlá žebra a to byl vlastně první věc, která jako připoutala pozornost, že se nejedná jenom o nějaký prostě kus rozmačkaného plechu, který pravděpodobně z nějaké nádoby nebo z něčeho, jak bývá často v těch depotech součástí. A navíc je neobvyklá tloušťka toho předmětu, což nás jakoby prvně vedlo k domněnce, že se jedná nejspíš o štít, protože ty pancíře většinou bývají z plechu, který je tak jakoby třeba 0,7 mm, ale výjimečně 1 mm, ale v tomhletom případě se jednalo až o tloušku 1,3 mm, což je jako na pancíř hodně, takže jsem to už tady na základě tohohle informace původně vyloučil a hledal jsem mezi štíty, kde některé typy štítů tady tuhletu tloušku mají a zároveň by tomu odpovídaly i vlastně ta prohnutá žebra, která by jako naznačovala, že to jsou ty soustředné kruhy, které na těch štítech běžně jsou, jak je třeba právě na tom příkladu toho jediného českého známého štítu z Plzně Zíkalky, který taky z okolností má tady tu tloušťku 1,3 mm. Ale tam potom, když vlastně to kolegové z fakulty udělají ten 3D sken, na základě toho 3D skenu ten přehnutý plech jakoby rozvinuli digitálně, tak nám tam neseděla do toho ta jedna část, že vlastně v místě, kde měla být ta puklice, která je vždycky uprostřed, tak ta část, která by měla být v tom prostoru té puklice, zjevně jako puklicí nebyla. Prostě to tam nesedělo. No a zároveň tam byla ta drobná výzdoba, o které jsem mluvil, která je typická pro ty pancíře a ta na těch štítech taky není. Tam bývá vždycky jakoby vybíjené pukličky malé, běžně nebo nějaké jiné motivy, ale tahle ta drobná výzdoba je právě typická, ta se nachází na všech těch zlomcích pancířů, co známe i jinde. No a potom teda nakonec rozhodlo, mě pořád neseděla ta tloušťka toho pancíře, ale nakonec rozhodlo prohnutí v jednom místě, které přesně odpovídá i tomu prohnutí toho pancíře, v tom místě, kde bychom předpokládali, že by to mohlo být, kdyby vlastně ta rozetka vybíjená, drobná, že by byla v místě jako prsní bradavky, kde vždycky nějaká výzdoba právě tohoto typu kruhového jako byla. A to prohnutí přesně odpovídalo tomu prohnutí toho pancíře, takže nakonec jsme to uzavřeli teda s tím, že se skutečně jedná o pancíř. Ja si dovolím takú trošku podpasovú otázku, lebo ľudia majú predstavu, že archeológ, teda občas majú predstavu, archeológ nakope, hurá, máme nálezy, ale to bolo pekne počuť to, že áno, máme nálezy, ale potom čo to je, odkiaľ to je? Koľko vám to zabralo vlastne len sa dopátrať k tomu, že sa jedná o fragment zbroje a nie toho štítu? No, přiznám se, že dlouho. Ne, samozřejmě jsem se nevěnoval jenom jako 8 hodin denně jenom tady téhleté problematice, ale té variantě štít jsme se drželi jako hodně dlouho, v podstatě bych řekl jako víc jak rok. Loni na podzim na konferenci jsem ještě byl přesvědčen, konferenci pamatuju popelnicových polí, kde jsem vlastně tady o tom informoval, tak jsem byl přesvědčený, že to je ještě štít. No. A člověk samozřejmě sbíral názory od okolí a porovnával je, dával na váhy ty možnosti a toho prohnutí ideálního, které odpovídá tomu prohnutí toho pancíře, jsem si vlastně všiml, řekněme, až za rok a půl potom, co se to našlo. Mňa zaujal ten spôsob uloženia. Kopíruje nejaký vzor, alebo vieme o nejakých podobných prípadoch, kedy by bol ten depot tak špecificky uložený. Tu bol spomínaný ten prehnutý kosák, aj tá zbroj bola vlastne v nej samotnej, bola ako obalový materiál.
Máme niečo podobné, alebo ide o nejaký totálny unikát v tomto prípade? O unikát nejde. Tady ty zlomkové depoty jsou v podstatě typické a jsou jich opravdu jako stovky a stovky. Jenom prostě u nás na našem území jsou jich prostě stovky. A v dnešní době samozřejmě éry příchodu detektorů kovů to rapidně vyletělo nahoru ten počet. Takže se můžeme jenom domnívat, pořád si myslím, že těch, které se odevzdali, je méně než těch, které se neodevzdali a zmizely někde neznámo kde. Ale tady tyhle ty jakoby takzvané mini depoty v rámci depotů, to znamená nějaké předměty, které jsou ještě jakoby do sebe naňahňané. Známe i z jiných míst. Teďka mě konkrétně napadá, myslím, východní Maďarsko, název si samozřejmě nespomenu, ale jeden příklad za všechny, kde například v sekeře s tulejkou bývají běžně do těch tulejí zase natlučeny jakoby další právě předměty, což jakoby poukazuje, že třeba mohlo jít o jakoby ty votivní dary do toho společného depotu různých skupin lidí, že prostě nějaká skupina lidí, to je to samozřejmě teorie. Určitě by se našli lidi, kteří by tvrdili zase šli s jinou teorií. Ale mně se právě líbí tahle ta teorie, kdy nějaká skupina lidí prostě dala do společného depotu větší skupiny lidí nějaký svůj jakoby příspěvek a ten byl ohraničen tím, že že byl třeba právě v té sekeře daný těch předmětů víc. No a nemusíme jít ani o pár set metrů dál, aby jsme narazili na jakoby další depot, který se podařil najít v rámci těch průzkumů, co tam provádíme na tom místě, kde teda byl jakoby jeden další srp a zase pár těch drobných ingotů a opět to byl srp, který byl plně funkční, ještě ostrý, že člověka by se o něj mohl málem říznout a měl na jednom místě to ostří přehnuté a jsou tam vidět jednoznačné stopy, jako by byl zatlučený nějakým kladivem, takže opět další příklad toho, že se jednalo o plně funkční předmět, který byl cíleně znehodnocen. Takže tady ten vzor se nám tady jako opakuje jak červená linie. Není samozřejmě jediný pattern toho ukládání těch depotů, to v žádném případě, to je to strašně barvitá, rozmanité pole, ale tahle ta linie to cíleného ničení, kde byla evidentně vynakládána námaha na ničení těch předmětů tam je, kteří můžou navrhnout zmínit, že se jednalo o cílené lámání těch předmětů za tím účelem, aby se ten bronz, anebo tam měl evidentně hodnotu jako komodita. Největší pravděpodobností, to nám i ukazuje vlastně ten průzkum na té tabulové hoře a i na celé řadě dalších lokalit, že tam je to vlastně úplně poseto těmi zlomky a v podstatě ať zlomky, anebo těmi drobnými slitky a kousky těch ingotů, kterých těch ingotů je tam vždycky jakoby nejvíc a nikde se nekoncentrují, jsou jakoby všude. Jo? Těch tam bývá 40-50% veškerých nálezů na těch sídlištích z doby popelnicových polí. Tvoří právě tyhle ty zlomky ingotů a potom následně v menší míře zlomky těch předmětů a ty jsou prostě rozmístěny po té ploše bez nějakého, že bychom si řekli, že třeba tady se koncentrují, tak tady se třeba vyrábělo, jo, tady jsou jakoby odpadky z toho odlívání těch předmětů, jak ne, jo, jsou všude a mně z toho vychází, že prostě jednoznačně se jednalo o komoditu, že ti lidi to u sebe nosili, jak v podstatě, když máte například v germánském nebo latinském sídlišti rozházený mince, jo, tak něco takového, že to ti lidi to prostě nosili u sebe, ztráceli to, mělo to hodnotu toho kovu. Takže může tady být argument, že některé ty předměty byly lámány cíleně za získáváním nějaké hodnoty toho kovu, což je určitě pravda, určitě to tak bylo, ale tady máme jednoznačně v případě té tabulové hory těch našich dvou depotů příklad toho, že byly zcela funkční předměty zničeny s nějakým vydáním nějaké zvlášť energie, která by musela být věnována tomu, aby to mohli jakoby zničit. Vieme o tom, že by v tom období, z ktorého pochádza práve ten pancier, ten kosák a ten hrot vo Štepu, dialo sa niečo nezvyčajné na tom území? Máme nejaké doklady, či už teda, ako tu bolo zmienené, nejakého konfliktu alebo niečo, čo by motivovalo tých ľudí dať to do zeme? No, samozřejmě s tou dobou je právě spojené to, co máme, jakoby, co známe z té období té trojské války, období turbulencí, vystoupení takzvaných mořských národů, které právě tady v tom období 11. století 12. údajně měly stát za pádem nějakých jakoby, těch ustavených civilizací, jako například Chetická říše a tak dále, ale
Já jsem tady jakoby k těm historickým interpretacím takový trošku skeptický. Ono se to právě hodně přenášelo, propisovalo se to tady, ta snaha interpretovat všechno nějakými konflikty a ty, které já neříkám, že se neděli, určitě se děli, ale připisovat jim nějaké jakoby příliš velké dopady, které měly za následek pohybování nebo zanikání celých kultur, minimálně teda tady v té naší střední Evropě, tak to já úplně příznivec nejsem. Například hodně se spekulovalo, že právě vznik těch hradišť, což je typické pro tu dobu popelnicových polí, jak už jsem o tom mluvil, souviselo s tím, že by teda mělo být jakoby neklidná doba a bylo potřeba se jako opevňovat a schovávat se, logicky tedy schovávat i ty depoty teda do země, ale zaprvé, jak jsem říkal, v dnešní době většina badatelů se přiklání k tomu, že ty depoty, a zmiňoval jsem o tom, že ničení funkčních předmětů nevypovídá o tom, že by ty předměty tam byly ukládány proto, že by si je chtěl někdo znovu vyzvednout. My se domníváme, že z naprosté většiny byly ukládány jakoby votu, to znamená jakoby nějaký prostě obětina, která už vyzvednuta být neměla. Tomu odpovídají často i jako místa těch uložení, které se koncentrují na nějakých jakoby výrazných místech v krajině. Právě tím, že vlastně dochází k jakési vlně vzniku těch hradišť na začátku období popelnicových polí. Já si to teda vykládám, že jde prostě o kulturní fenomén, že jistě docházelo ke konfliktům, které máme doloženy prostě tím, že lidé užívali zbraně, vznikly meče, první meče na začátku, na konci starší doby bronzové, na začátku střední doby bronzové a ze střední doby bronzové ty hradiska neznáme a já jsem jakoby dalek si to vysvětlovat tím, že v té době byl jakoby klid a lidi se nemuseli bát o svůj život a svůj majetek, stejně tak známe ukládání depotů v té době, i když teda ne v takové míře. Takže já si to vysvětluju jako nějaký kulturní impuls, stejně tak jako proměna nějakého stylu keramického, tak přišlo i móda stavět si hradiště. Takým způsobem byla to jako sebereprezentace. Já to vidím jako sebereprezentaci. Vlastně vybudování těch obřích hradeb, což muselo jako dát obrovskou práci a organizaci velké spousty lidí. Bylo to jako mohyla, byl to v podstatě zápis do krajiny, kterou prostě každý viděl už na dálku. Bylo to něco prostě nepřehlednutelného a já si to vysvětluji jako teda sebereprezentaci těch společností, a které teda bojují za to v čele s tím vůdcem, když to řeknu takhle. Logiku by to dávalo, konec koncov z mladších období poznáme podobné projekty, či už je to Hojneborg, kde bolo v podstate vystavané, je to v Nemecku a vystavané hradby ako... Tam byly ty bastiony, které vlastně nedávaly ani obraně smysl a přitom jich tam bylo úplně velké množství. Hej, alebo aj konec koncov Manking mal tak veľké ohradenie, alebo tievievali, že sa to nedalo brániť, že to bolo skôr reprezentatívne. Takže dávalo by to nejaký zmysel, že jaké ja mám pekné hradby, mám ich väčšie než to sused, super. Mňa to pripomína Monty Python, no vieš, keď hľadali Holy Grail, že we already got one, také niečo. Čiže... We already got one, A ja by som mal otázku, ak môžem. Máme tento fragment, očividne je hrubší ako bežne, čiže to pravdepodobne bolo naozaj pre nejakého bojovníka. Vieme si predstaviť, aké to bolo ťažké, prípadne na akú veľkú osobu to mohlo byť? No to tady z tohohle kusu takovéhle detaily nezjistíme, ale myslím si, že nějak extrémně těžké nebyly. Tam samozřejmě potřeba počítat, že to bylo podšité, že pod tím bylo něco, že jsem nechránil, tak jak to bývá i prostě v pozdějších středověkých zbrojích, že nešlo pouze o ten pancíř, ale o to, co bylo pod tím, většinou nějaká prošívanice nebo něco. Takže tohle musíme počítat, že byla jakoby součástí toho, ale s kovovými zbrojemi a jejich váhou se to samozřejmě srovnávat nedá. Myslím si, že, a jak jsem říkal, drtivá většina těch pancířů, které známe, tak byly v podstatě jakoby tenké jak plíšek úplně. Jo. Tohle je jakoby výjimka, která, jak už jsem říkal, nám do toho úplně jako nezapadá, ale o nich pancířů je tak málo a každý je v podstatě svým způsobem unikát, že si myslím, že to je jakoby možné a ta výzdoba, to prohnutí jednoznačně ukazuje na to, že to ten pancíř byl. Takže tady je zajímavé, teďka nedávno proběhl experimentální pokus s nejstarší zbrojí, kterou máme bronzovou doloženou, což je z hrobky z řecké Zdendry, což je, jestli si vybavíte, taková, on v tom vypadá jak želva, ten bojovník, že je to nejen ten pancíř, ale je to i nákrčník, který vlastně sahá až jako k puse a dokonce i pláty, které jdou až jako i pod kolena. Oni udělali repliku, řečtí badatelé, nebo teď nevím, jestli jednu nebo víc,
najmuli mariňáka řeckého, z nějakých speciálních jednotek, aby jako odpovídal svou fyzickou konstitucí bojovníkovi z doby trojské války a nechali ho v tom prostě běhat několik dní a bojovat a v podstatě zjistili, že jako bylo to náročné, byl jako odřený z toho, ale zvládl to. Do zeme sa dostal fragment vzácného predmetu. Máme dôkaz, čo sa týka napojenia tej danej lokality na nejaký medzinárodný obchod tej doby, alebo je tam nejaký dôkaz, že obchodovali s vzácnými komoditami, alebo teda atraktívnymi komoditami tej Antarovej cesty? Máme přímé i nepřímé. Samozřejmě zase díky detektorům kovů a teda to ty, řekněme, přímé, které nám ukazují nálezy, které mají spojitost s nějakými vzdálenějšími kraji. Konkrétně už jsem zmínil ten jeden předmět, což konkrétně se dalo o kladívko, kovotepecké kladívko, které je typické právě pro severskou oblast a u nás se jako vyskytuje výjimečně. V podstatě nevyskytuje. To je jeden z mála, řekl bych, že našemu zemi jako jediný případ tady tohle typu kladívka. Milan Celaš o tom napsal článek. Ten jakoby jednoznačně ukazuje na to, že tady prostě ty napojení na ty dálkové kontakty byly a potom jakoby ty nepřímé, to je už ta poloha. Jo? Ta pálava, jestli si to máte jako před sebou, tak jako já, který jsem to viděl 1000krát, tu terénní mapu, kde vlastně je ta pálava přímo v centru křížení na soutoku 3 větších moravských řek, Dyje, Jihlavy a Svratky, kde se setkává ten z Brna a z Brněnské kotliny a z oblast Podunají směrem dále na jihovýchod do Dolnomoravského úvalu, takže to jsou jasné prostě koridory, které komunikační a to je jakoby naprosto ideální poloha. Zase tady bych teda jenom řekl takovou drobnost, která mi potvrzuje toho, že se jedná o, že ta existence toho hradiska souvisí s jakousi sebeprezentací, to je to, že vlastně i když je to, jestli jste tam někdy byli, je to nádherné místo, kde máte výhled na 40-50 kilometrů prostě kolem dokola, přehlédnete krásně krajinu, ale pro osídlení je to strašně nepraktické. Je to jednak daleko, pokud byste chtěli někde ty cesty jako kontrolovat, tak je to daleko, zároveň je tam jakoby docela nepříjemné počasí, když tam fakt prší, tak tam prší déle než všude jinde, jo? Drží se tam mraky, v létě tam žhnou ty vápencové kameny, co tam jsou a zároveň víme, že to už nikdy nebylo od té doby osídlené, od té doby popelnicových polí, ta Bulová hora. Tam už se potom ty nálezy jako lidi to tam navštěvovali, ale to osídlení tam nebylo. A naopak jakoby ideální místo pro kontrolu vojenskou toho soutoku je to hradiště u Mušova, kde vlastně byla římská posádka, která přesně věděla, jaké místo vybrat, aby měla tu vojenskou ideální kontrolu. Takže to je jenom takové na závěr, proč si myslím, že to místo bylo důležitější pro ty lidi, pro ty obyvatele, že vlastně my tady jsme, aby nás bylo vidět, spíš než z hlediska praktičnosti. Ja by som chcel pánovi doktorovi Navrátilovi poďakovať, že si na nás našiel čas a bol ochotný podeliť sa o informácie ohľadom tohto parádneho nového nálezu. Ďakujeme vám. Rádo sa stalo. Ďakujem Mirovi, že sa postaral o túto časť. Díky ti, Miro, a že tu bol. A ďakujem všetkým vám, čo ste to dopočúvali až sem. Pokiaľ sa vám dnešná časť páčila, tak sa mrknite na niečo o dobe bronzovej, či už na Akadémii jedov, alebo sa pozrite na spomenutý grécky experiment a rozhodne sa teším na nejaké ďalšie stretnutie. Majte sa. Majte sa.